Jak funguje aukce? Od nabídky po prodej. Víte, že aukce je jedním z nejlepších způsobů, jak prodat umělecké dílo nebo sběratelský předmět? V obrazech v aukci zajišťujeme kompletní servis. Od bezplatného ohodnocení až po prodej díla nejvyšší nabídce. V dnešním videu vám ukážeme, jak celý proces aukce funguje. Prvním krokem je nabídka díla do aukce. Klient nám může zaslat fotografie nebo přinést dílo osobně k ohodnocení. Náš tým znalců a odborníků posoudí autenticitu, techniku i stav díla a rozhodne, zda bude dílo možné zařadit do aukce a nebo nechat odborněji posoudit. Jakmile je dílo přijato, putuje do přípravy aukce. Fotografové ho zdokumentují, popis se zpracuje do katalogu a dílo se prezentuje online i v našich prostorách. Pečlivá prezentace pomáhá zaujmout co nejvíce dražitelů a tím i zvýšit výslednou cenu. Samotná aukce probíhá online. Každé dílo má svou vyvolávací cenu, od které začíná přihazování. Dražitelé soutěží a když už nikdo nepřihodí v posledních 3 minutách, je hotovo. Prodáno! Pokud někdo přihodí na poslední chvíli, aukce se prodlouží o další 3 minuty. Po skončení aukce obdrží kupující potvrzení o koupi a prodávající po úhradě platby svůj výtěžek. Veškerou administrativu, platby i bezpečné doručení zajišťujeme my, profesionálně a s péčí. Pokud máte doma obraz, sochu nebo jiný cenný předmět a zajímá vás jeho hodnota, neváhejte nás kontaktovat. Ohodnocení je zdarma a třeba i váš předmět se brzy objeví v další aukci Obrazy v aukci.